Páni? Ale tohle nejsou lidi, to jsou zvířata. Kalifornský kabrňáci, kámo. Úplná plážová pařba. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, ty tak rád trsáš, on tak rád trsá, my chceme celého světa. Náš král Jelimán to říká na rovinu. Miluju všechny holky, který se pořádně hejbaj. Když už se někdo hejbe, tak ať je sličný a sladký jako já. Co je tohle za zoo? 26 bezúspěšných porušení hygieny. Já tuhle zahradu miluju, je tady parádní prča. 27. Žena fyzicky fit, fyzikálně fit, psychicky, atomicky a politicky fit, žena fyzicky fit, fyzikálně fit, psychicky... to bramburky a buráky. Počkat, kde je Alex? Co se s ním stalo? Šel hned za námi, nebo snad nešel? Nevím, kde se courá, měl perfektní pařbu. Tak půjde taky. Svět je krásný, svět je krásný, svět je krásný, svět je... Omyl, tato země je plná trpaslíků.